pro mě za mě, žijte si po svém, ale vzpomeň na mě, až to půjde do hoven. Až se naše děti zbudí, nebudou mít svobodu, až jim implantují čip hned po porodu. Až budou pod 100% kontrolou, odkazané na pravidla sepsané elitou, která toto plánuje, kurva nediv se. Nemáme ani páru, počítáme peníze. Až nebudou mít možnost se svobodně informovat, ty kurvy chcou internet kontrolovat, všechny protivládní konspirační blogy zablokovat. Buď v klidu, podem tě nepřestanou zasobovat, akorát soukromí přestane existovat. Každou tvoji myšlenku budou chtít monitorovat, aby tě donutili nikdy nepíčovat. Potom ti nepomůže ani kurva meditovat. Budeš moct svoje dítě samozřejmě čistou látkou naočkovat, zajdete pak spolu nakupovat. Supermarket plný krásných výživných éček, říkali to v reklamě pro zdraví vašich děcek. Doma na talíři nenajdou ani jednu zdravou věc, sama chemie, ale to už je vlastně teď. Takže díky našim předkům, že udělali hovno, že nám teď strkají jedy přímo pod nos. Tak jako někdo šňupe pervitin, ty dýcháš ve vzduchu barium arsenik. Z toho kutí teče fluorid, dáme si jednu z přísad, dojedu na krysy. Ještě že máme doktora a jejich medicínu, my léčit akorát tak projeví, ne příčinu nemoci. Chemoterapie, čistý úmysl, aby se mohl rozvíjet rakovinotvorný průmysl. Na co hledat přírodní bylinky, léčiva, máme jedovaté léky a bílé pečiva. Farmaceutické továrny, vlastní elity, těm můžem věřit, mají souzit na základy etiky. Ještě že máme mekáč, to ti tělo pročistí, ještě tak 2 roky a budeme mít po piči. Místo každé večerky bude okýnko, kde si objednáš krásně vypečené stehínko. Od kuřete, které za celý svůj život neroztálo ani jednou křídla, steroidy místo jídla. Na obrázku etikety krásná farma, kdybys viděl, kde se chovají, radši by si sežral svoje hovna. Miluju ty, co řeknou, že máš na výběr 60 korun za 6 biovés, to je krásný výběr. Aha, farem je vlastně všude milion a supermarketama není zajebaný celý region. Vzpomeň na mě, až přijde kolaps, dojde ropa, ekonomika se zroutí komat, zdroje pitné vody rozprodané na prach, české bohatství rozkradené, zaplať. Pak vysvětli svým dětem, až se tě začnou ptát, to jste byli slepí, že jste neviděli, co se může stát. Každý první ti tu dneska řekne, že takové pičoviny může pěkně z vysoká strát. Hlavně se na nové auto hadry rozhazovat bankovkama, na party v pátek s kurvama, děvkama. Tam se nafetujeme, ožerem, pojebem, vyjebem, pustíme si tuc a pojedem. Srát na to, že se z hudby stalo porno, vymývarna mozku, žádný nový pono. Srát na to, že liriku zastihla poprava, srát na myšlenku, v textu kůle dáme doprava. Děti drží v rukách ovladač a ne pastelky, hlavně, že čupky mají kde kupovat kabelky. Jediné, co umí pořádně je nanést make-up a stráčí si masírovat ego, wake up. Takže všichni hlavu do písku a pokračujme v konzumu, ignoraci, chudobu dál překračujme. Nenávist, agresi v sobě dál pěstujme a o duševní zdraví vůbec nepečujme. A o to, co se děje nahoře, se nestarejme, hlavně místo jednoty jeden druhého dál odsuzujme. Ale pak si na mě vzpomeň, až to dojde do bodu, kdy se naše děti zbudí a nebudou mít svobodu.